A jako první se představí Janoševská Nikola. Prosím, Boumín. Fokus kladný. 20 kg zůstává na čince pro Šinkovou Natálí z Bonatran z Boumín. Janoševská zvyšuje na 23, takže 21 pro Šinkovou na Balí z Bonatrans Boumín. Takže 22 Šinková, 22. Takže ne 21, ale 22 pro Šinkovou. A budeme měřit 2 minuty. Thank you.
sundej to. Dej ho tam. Tak já ho dám. Čekej. Dolů. Západní pokus Vyhdělové je dobrý. 25 zůstává pro Janoševskou Malou z Krosvík Bohumín. Satmariová zvýšila západní pokus na 27, Grigerková na 28 a Barnušatová také na 28. Také platný, 27 na hladeči na oštenečinku pro Satmariovou Nikolu, dvojí suché, připraví se Grigerkova Sabina.
přijdou i kdyby to čera, nesmí tě pokrčit. Rozdíl až kuchni a klidně si sjed. Pláčím. Dobře, čekám dolů. Takže to je dobrý. 31 zůstává pro Satmariovou. Základní pokus Kušnerové je dobrý. 41, naložte pro Kubíkovou. Do it.
Jazykové je dobrý. 42 nakladači pro vzorkovou Nikolu na Ošte. Také to bude její základní pokus. Svému třetímu pokusu nastupí je Marie Kubíková, Sokolmářská Ostrava. Tak bohužel tentokrát 45 pro Zachardovou budeme mít základní pokus. Konce prvé části soutěže nám zbývá 6 pokusů. Čínku mám upravenou a čas běží na Zachardové. Zachardová zvyšuje na 51, takže 45 zůstává z Ronkové Nikole. Takže té běží čas.
uzelkové povinni. 45 zůstává pro bohemskou závodnici Karolinu Šnerovou. Třetí závěrečný pokus v trhu. Zachadové je neplatný, bude měřit 2 minuty a živně bude na opakovat.
druhý pokus. Opět budeme měřit 2 minuty a budeme doufat, že se to nále povede.